Podívat na letošní a to se tady týklo, kdo včera na drezurách dosáhl nejlepšího výsledku a tím je Jiří Svačil senior. Petr Magorec se zasloužil vásupové, gratuluje vládní strojní překážky a měl místnost informace i přímo do přítění. Je to v čase, je to vynikající, takže stihlo do 5 minut, tak určitě může Piotr Mazurek produkovat.